A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martina Pártlová. Dobrý večer, Martina Pártlová, zpěvačka, muzikálová herečka, teďko nově i filmová herečka, jako ústřední herečka. Ano, dá se to tak říct. Jste tam hrála vlastně hlavní roli, že? No, jaký film máte na mysli? No ten poslední. No tolik jste jich nedělala, ne? Dělala jsem dva. Dva. Tak ten druhej. Takže tu režisérku myslíte? No, já nevím přesně, co já jsem se, že to je velká role, hlavní role. Ano, hlavní role. Hlavní neslyším ničeho, ano. No. Film. A co to je za film? No, je to o Bedřichu Smetanovi. Já vám chci dát napít. Vy jste nějaká nedůvěřivá, nebo... No, tak... Máte neklidnou domácnost, nebo co? Se člověk napíná. Mám neklidnou. Mám neklidnou. Až tak zase ne. Je to o Bedřichu Smetanovi, nebo takhle, je to o režisérce, která měla natočit velkofilm o Bedřichu Smetanovi a nějak jí odřekli kulisy filmu ty... sponzoři, takže musela... Počkejte, vy jste to tak zašumlovala kvůli syfilisu, jestli jsem dobře rozuměl. Syfilisu, pohled. Jak jste to tak řekla, tak... Kolik se budeme dělat, tak, aby vám... No, ne, ne, tak to je drama, no. No, a takže musela najít nějaký jiný řešení, jak to natočit levnějc. No, ale tak to byl váš druhý film. Ano. Ten první? To byl Gump 2. Kde jsem hrála asi deset vteřin teda, ale... Jo, no ne, ale tak o to je to zajímavější, to jako muselo být pro vás docela těžký takhle velkou roli takhle dostat. Trošku jste s tím nepočítala, ne? Trošku jsem s tím nepočítala a pan režisér, když za mnou tenkrát přišel, že by mě v tom jako viděl, tak jsem mu to rozmlouvala strašně dlouho. Jo. A on se nenechal a slíbil mi čtecí zařízení tam, který samozřejmě nebylo. Vy jste měla obavy z textu? Já jsem měla obavy z textu, no špatně se učím texty, takže jsem... Ale zhubla jsem 5 kg, to bylo výborné. Jako ze stresu? Ano. Jo? Já pak nepapám, no. No ne, ale tak s tím textem taky, tak ono se to dělá po částech, není to tak hrozný, ne? Je to strašný. Ještě mi nikdo neřekl, že se ten film jako točí na přeskáčku, takže jsem se to učila od začátku pěkně. Jo, vy jste to uměla jako lineárně. Ano, ano. No, mě tam spíš vadí to, jak se to opakuje, to vám nevadilo? Strašně. To je strašný, ne? Já jsem měla na začátku takovou energii, kdy jsem si říkala, mám to dobrý, a když už se to šlo na ostro, tak... No? Tak jsem byla vyčerpaná. No, a je to strašně náročná práce, musím říct, a obdivuju všechny, co to já dělají taky. Dobrovolně. Já taky, no. A to se vůbec nerozvinulo. Všechno se mění, technologie, evoluce, všechno. A film furt se opakuje, každý záběr dokola a tak dále. Ano, ještě byla zima, byla strašná zima. Takže... To je skoro vždycky při filmování a ještě brzo ráno se výjíždí. Ano, ještě to je všechno. Ono je to blíž vojenskému cvičení. No, je to teda musím říct, že fakt jako strašně, že není co závidět těm hercům. Ne, není vůbec, no. Ale oni to některý mají rádi. Oni právě rádi jsou jako na tom cvičení. Aha. Ale to já nejsem. A já jsem koukal, že vy jste taková podnikavá, ale no, jako s nemovitostma jsem koukal, že opravujete nějaký barák v Jižních Čechách, statek nebo co, že jo? Ano, ano. Byl to vždycky můj sen. Pořídila jsem si před 3 lety takový hodně starý statek a myslela jsem si, že to bude jako jednoduchý opravit. Aha, není. Není. Už no počkejte, ale k tomu ještě stavíte něco na Bali. No, to... Vy víte všechno. Takhle, o vás se dočíst jenom ty dvě věci. Ne, já si mám graci, samozřejmě. A když odbočím od té vaší profese, písničky a tak dále, a koukáte se na něco jiného, tak tam je statek a Bali. Ano, je tam statek a Bali. No, a na Bali jsou fotky, jak tam stojíte, něco ukazujete, máte takový projektantský pohled, jako... Ano, jsme tam s bábou na Bali, jsme tam společně a dohlížíme stavbu, která už trvá díl, než jsme si mysleli. No, tak to je většina staveb. Tak, no, tak ale oni ty Balíci mají furt, jako, oni se furt modlí a furt mají čas. Já Bali znám, já ho mám hrozně rád. Já no, taky, tak no, když čas, tam nestavíte, tak je to fajn. Ne, já jediný, co bych tam nedělal, že bych nestavil. Ano, no tak já už to tak nikdy neudělám. I když tam se to jeví velmi jednoduše, pokud je o povolení a takový, to tam neexistuje skoro. Ale zase jsou tam jiné komplikace, že jo. A je to taky jiný prostředí, člověk nikdy neví a tak dále. No ale zaujalo mě to, že jste taková podnikavá. To jste?
A ten, ty jižní Čechy, to už opravujete teda? To už by mě měli předávat na konci července, zrovna dneska mi přišly u okna, jak je tam dávají už, tak já jsem strašně šťastná. No tak šťastná. Jste výborná, tak jak dlouho to máte? No opravuje se to od listopadu, oni jsou strašně rychlí. A vy jste myslela, že to bude dřív ještě? Ne. To je statek jako prase, co statek jsem koukal? Jako kráva. No. Jako kráva? No, jako kráva. Oni tam obrovský. Asi krávy byly kdysi, ne? Ano, byly tam a my tam budeme mít ložnici. No ale tak, nebo váš partner je takhle podnikavý? Ne, partnera to vůbec nezajímá, ten říkal, no. Že ho nějaký statek vůbec nezajímá, že je umělec, že tady se s tím se vůbec nebude jako zabývat. Teda až když jsem řekla, že mu nahoře udělám studio nahrávací, tak trošku... Zjihnul a už to... si vybral i koberec, který tam dáme, takže... No a toho chápu, já mám podobný... Nezajímá ho to vůbec. Podobný vztah, ale vy jste takovýhle budovatelský typ teda? Ano, mě to baví, já se trošku obávám toho, že až se dostaví ten statek, že budu chtít zase něco dalšího předělat. Jo, to jsou tyhle nemocný, no. Je to, já... Co potřebuju pořád něco ano, budovat, něco budovat nebo no. Tak. Mezi tím se rozpadají vztahy a všechno okolo. Ano, teda, ale já stavím furt. No, ale teď jste vydala první desku. Ano, úplně první. Vy teda jste jako v rozpučelým období úspěšným, krásným. Ano, mě se po 40 začalo dařit. Ale to je pro mě taky. No to krásně, já jsem si toho taky to všimla, no právě, jako, že se nám, si toho všimla? Jsme jako na stejné lodi, že se jak jste si toho všimla? Tak zase si Ivanku Chýlkovou, tak... A jak to souvisí s mou 40? No já ji miluju, takže se vám... Já taky, ale jak to souvisí? Jak to souvisí s mou 40? Já jsem si mohl zjít kdykoliv. Jo. No. Nemyslím. Ona teda říká, že když jako malá koukala na dívku na košetí, kdyby jí někdo řekl, tohle bude otec tvých dětí. Já myslím, že Pepa si tohle to říkal při pohledu na mě taky, kdyby mu to někdo řekl, tohle bude matka jeho dětí jednou, když se koukal možná na X-Factor, když mu bylo 10, tak... Tak máme společný ano, příběh, je to, že jo? Společný, jo? No, ale tak je pravda, že víte, když lidi spolu jsou a dobře jim to jde, tak se potkali, když se potkat měli. Ano. My asi, kdybychom se s Ivankou potkali dřív, tak by to nebylo tak dobrý, protože já byl dost jako rocker. Mě by... A vy taky jste asi nebyla úplně zavřeli. Nejklidnější, ne? Na mě by zavřeli hlavně, kdybych si ho našla dřív trochu. Jo. No. Jo, takhle. To je pravda. My jsme od sebe o 14 a já bych šla sedět, no. To by byla pedofilie. On, jako, on vždycky říká, proč jsem tě nepotkal, když jsi byla mladá, říká, no, protože by mě zavřeli. Ty chyběly takové drobnosti jako narodit se a tak. Ano. Musela jsem si počkat, no. No a kdo si umí počkat, ten se dočká. No a tak nic takového, jako jste dělali ten podcast, to teď neděláte vy? Nebo děláte? Já myslím, že my jsme se s holkama už tak jako vykecali, my jsme měli jako témata... Ano, já vím, no, takový... Fekálie, sex, tak jako různý takový... Nešťastně to řadíte, ano. No. Takovéhle věci nedochází, no ale tak, měli jsme takové o vztazích a byli jsme, vlastně 7 let jsme dělali ten podcast a myslím, že to jako strašně rychle vyčerpat a my už jsme potom s holkama vlastně nevěděli, z čeho máme brát, protože nic nového už jsme nezažívali, z čeho bychom jako mohli čerpat jako matky už a zadané paní, takže... Nebo se to promění, ano, a začnou... A zase o dětech to asi nikdo nechtěl poslouchat úplně. No ale je to úplně jiný podcast, než ano, by od vás to... čekal, ano. Ale. Tak vy když teďko vydáváte první desku a proč po tak dlouhý době zpíváte tak dlouho? No tak protože já myslím si, že za celých 15 let nebyl někdo, kdo by mi složil písničku podle mýho gusta. Podle vašeho gusta? Jo, mě strašně záleží na textech, takže i když byla třeba hezká písnička, tak nebyl k tomu jakoby, třeba dobrý text pro mě. Aha. A já si sama bohužel teda texty psát neumím. Já bych složila tak slunce svítí, vzroste kvítí, nejsem v tom úplně jako... A to není špatný, co jste říkali. Není to dobrý, není to špatný. Záleží teda samozřejmě na melodii potom. No tak to by udělal Markus Tran právě, ale naštěstí můj Pepa je textař, nebo on textuje svoje písničky, svoje věci, takže... Takže vám to připravil tu desku. Ano. A vy jste si byla, že nám tady na konci zaspíváte, že ano. No? No tak se budeme těšit. Martina Pártlová! Vypadly mi baterky.
Já to vidím, ale nevypadá to dobře zepředu. Vypadá to, že jste jako invalidní vlastně. Tak já ji budu držet.